Tak máme tady velmistra Jiřího Štočka, pravidelného účastníka Czech Openu, bývalého vítěze jubilejního ročníku v roce 2019, který překvapivě už dohrál partii a přišel nám ji ukázat a říct nám něco k ní? Přesně tak, je to překvapení a není to první takové překvapení v letošním ročníku, protože pokud se nemýlím, tak shodou okolností jak dnes, tak i předevčírem v Rapid turnaji jsem odehrál nejrychlejší partii prvního kola, tak já k tomu jenom mohu doufat, že výsledek v tom hlavním turnaji bude pro mě lepší než výsledek v letošním Rapidu nakonec, aby to nebylo první rychlé vyhrání, rychle z kapsy vyhání. A tedy tu dnešní partii chcete vidět asi, že? Ano, jestli můžete. No, já jsem tedy netušil, že to, neměl jsem úplnou jistotu, že to dopadne dobře. Potom, co mi soupeř překvapivě zahrál Gambit Hemingse, já jsem samozřejmě na tu partii nepřipravoval, ani jsem nevěděl, s kým budu hrát. Jsem si říkal, že opatrnější bylo jezdec F3 ve třetím tahu, aby na to možnost zde nebyla. Po jezdec C3, C5, CVD D5, CVD D4 je taková možnost, která se nepovažovala za úplně korektní, ale například v Bledu 1931 s tím Aleksandr Aljechin porazil Vasiu Pirce, je ta partie uvedená v knize Aljechinových nejlepších partií. Tam se hrálo tuším, já jsem hrál dáma A4 šach, což je asi přesnější než dáma vede D4. Idea černého je v tom pokračovat jezdec C6, dáma D1, vede D5, dáma vede D5, střelec D7 s nějakým a využít své převahy ve vývinu. V té partii Aljechinově s Pircem se hrálo střelec G5, jezdec F6, tuším, ale teoretické pokračování je dnes jezdec F3 a soudí se, že černý nemá dostatečnou kompenzaci za pěšce, nicméně hrává tak v poslední době často Max Warnerdam, dokonce hráli v tom pražském turnaji Challengers 2022 proti Niemenovi, takže asi na tom něco bude a možná podloženo počítačovými rozbory. Zde černý má dostatečnou kompenzaci nebo téměř dostatečnou remizovou, těžko říct, no, ale já jsem teda nic moc nevěděl, dáma A4 šach jsem považoval za o něco přesnější než dáma vede D4. A teď tedy soupeř mě překvapil tahem B5. Ovšem musím přiznat, že příjemně, já jsem ten tah totiž znal, ne, že bych ho někdy studoval nebo hrál, ale přesně před 30 lety, to jsem tady shodou okolností poprvé hrál v Pardubicích v roce 1994, tak vyšel tuším Informátor číslo 60 a já jsem si v něm naslebo přehrával jednu partii, kterou hrál bílými Evgenij Barejev a černými, teď si z hlavy nespomenu, jestli to byl Ieskas nebo Ljubojevič, bylo to snad dokonce v turnaji v Linares. Dáma bere D4 je jasný, tak samozřejmě dáma bere B5 střelec D7 nejde, ani jezdec bere B5 střelec D7 není dobré. Dáma bere D4 a tam se teda hrálo jezdec C6 a jsem si ještě pamatoval to Barejevovo doporučení z té analýzy, které on nezahrál. Ale to je totiž trošku výhoda nebo problém té naší generace, že to, co bylo v 90. letech, kdy třeba já jsem ještě v tom roce 94 žádný počítač neměl, tak to si člověk pamatuje dodnes, ale ty moderní strojová, ta moderní strojová doporučení, ty moderní strojové varianty, to si nedokážu zapamatovat. Jestli to mají ostatní podobně, že dá D4 jasný, tak a tam bylo napsáno B4 otazník, jezdec B5, bylo tehdy v těch poznámkách Informátoru, tak soupeř zahrál rychle B4. Jsem teda se musel nadlouho zamyslet, jestli je to nějaké třeba strojové doporučení, jestli
jsme něco všichni nepřehlédli, ti nestrojový šachisté, no, nakonec jsem na tom nic špatného neviděl, tak jsem zahrál tak jezdec B5 a asi na něm ani nic špatného není. Moje VD5 je dokonce dáma E5 šach. Tam bylo, myslím, napsáno, teda z péra Evgenie Barejeva, že na střelec A6 přijde DBR E6 s výhrou. Bere D4, který je jezdec, střelec bere B5, bere F7, černý nemůže brát F7 pro ztrátu dámy a bílý získá jezdce zpátky s nějakými těmi pěšci navíc. Že to též by přišlo po A6, zase DBR E6, čili černý se rozhodl trochu víc skalit vodu po dáma A5, ale tady už měl bílý velice příjemný výběr. Zahrát se dalo i E4 s tím, že po A6 přijde dáma C4 a já jsem nakonec usoudil, že nejpřesnější bude dáma C4 hned. Snad nejlepší bylo král D8, ale to už jsou takové akademické otázky, protože pozice černého je v každém případě velice špatná. Na B3 přijde prostě střelec D2. Stalo se střelec A6. Bílý by klidně mohl zahrát E4 a hrát vyhranou koncovku s pěšcem navíc a dvojicí střelců, ale po drobném zvážení DBR E6 byl podstatně přesnější tah. Dáma BDB5, to tež by přišlo po střelec BDB5. Bere F7, král D7, bere G8, zdec šach. Dalo se stavět i dáma, ale tohle tak ještě přesnější. Když bere G8 by se bílý rozmyslel, jestli se bere věž a propočítá pár variant, kde si z pohodlnosti vymění dámy a vyhraje koncovku s 3 pěšci navíc, což by chvilku trvalo, nebo jestli ještě zahraje třetí možnost dáma E4 šach s napadením druhé věže a král F7 jezdec F3. To je taková asi nejjednodušší cesta k hře. To se dovolo tedy D8, dáma H4 šach. Já myslím, že tuhle pozici už by dovedli k výhře v podstatě začínající šachisté bílými a to seznal jim můj soupeř po král D7 jezdec F3. Dalším E4 a partii vzdál. Takže to byla nejkratší partie letošního ročníku. Tak super. Ta v tom rapid šachu, ta dokonce 16. tak byl už rovnou mát, jestli chcete vidět jako kuriozitu, ale nebo jestli je to... Já myslím, že už vás asi nebudeme otravovat, ale děkujeme moc a přejeme za tým Czech Openu hodně štěstí v hlavním turnaji. Tak děkuji a zdravím diváky, děkuji za pozornost.